Zdar. Zdar. Nazdar. Ahoj. Dobrý den. Všichni. Dobrý večer. Dobrou noc. Tak dále, jo. Jak to funguje v angličtině, jo. Tak a to je takový češké, jako jaký jsou ekvivalenty v angličtině. Jo, jako ahoj, jo, hi, je, hi, nebo jako víc informálněji, hi there, yo, klidně, ty jsi rapper, tak už yo, yo. Proč čeští jsou rapeři? Protože vždycky říkají yo, yo, yo. No to je asi není co sranda, ale... Tak pokračuju dál. A co ještě? Jako nazdar, jo? Může být, nebo zdar, může být jako sup, sup. A nebo how's it going? How's it going, sup? Zdar. A dobrý den. To je takový... Těžké přeložit, jo, protože asi hello, jo. Hello, jako v supermarketu třeba. Hello. Dobrou noc. Good night, jo. Nebo je ještě něco zajímější. Asi good night, jo. Dobré ráno, good morning, jo, ale nepoužíváme good day, good morning moc často, to je takový fakt starý styl a nepoužíváme. Tak nezapomenete, zdar rovná se rovná sup. Nebuďte čeští rapeři. To nepotřebujete. Jenom sup. To bylo jako cool, jestli máte Erasmus nebo nějaký studium v Velké Británii. Jako ten sup, fakt to funguje.